Ano, já, ne, já tě slyším, Rejžo, jo. Ten přenos začne, ano, 4 minutky. Ano, jsou tady všichni, ano, i pan prezident je tady připravený. Jste připraveni? Ano, paní prezidentová taky. Pane ex-prezidente, vy ještě ne, vy ještě máte, my vás zavoláme na znamení, kdybyste ještě šel za krb a já vás zavolám. Já už bych rád na Vysočinu. Já, ano, chvíličku. Všechno už je v pořádku, Rusové dostavují Temelín a Číňané kanál Labe-Dunaj-Odrad, takže já mám splněno. A rád bych šel již do důchodu. Já jsem si vás na nic neptal, pane ex-prezidente, potřebuji, abyste šel teďkom za krb a já vás zavolám, jo, na znamení. Až takhle třikrát tlesknu, tak můžete přijít, jo? Skloňte trošku hlavičku, když jak půjdete. Poznám, že třikrát tlesknete? No, poznáte, že to je jednou, po druhé a po třetí, takže když to bude třikrát za sebou, tak jsem tleskl třikrát. Kdyby to třeba bylo jenom takhle, tak jsem tleskl dvakrát. Nejedlý mi bude počítat. Tak. Jo, Rejžu, ano, tak pozor, máme minutku do přímého přenosu. Je. Takže, pane prezidente. Jistě. Já vám jenom teda řeknu, jak to bude probíhat, ano? Budu na hradě. Ne, myslím teďkom to předání klíčů od hradu. Jistě, tak jak bych se tam nedostal, že? Ještě nejsme ve vysílání, nemusíme teďkom nic tvořit. No ale to voliči vidí, koho si zvolili. Ne, oni teď nevidí nic právě, protože no, ještě... Někteří voliči nevidí, nejsme, to by měli vidět. Pane prezidente, nejste ještě ve vysílání. Ano, národní. Máme 30 vteřin. Jo? Máme 30 vteřin, to nestínu všechno říct. Ne, vy mi nerozumíte. Máme 20 vteřin, než začne přijít. Tak kolik? 20 nebo 30? Teď už máme 10 vteřin. Potrochy klapečku, tak kolik? Tak debile. 4, 3, kamera začne na vás. A akce! Vážení spoluobčany i přizpůsobiví. Já jsem prezident. Jmenuji se Jugoslav Vavara, budete mě mít ve třídách na svých portrétech. Budou těsně nad katedrou, abyste věděli, kdo je váš vůdce. Chci zavést diktatorský režim. V tom smyslu... Neuvěřitelné, co tady furt děláte spoloob. V tom smyslu, že prostě diktatorský režim bude typu já mám pravdu a ostatní se mýlí. Děkuju. Já bych chtěla... Držu mu, ty ještě nemáš slovo. Já se vám chtěl popřát všechno krásné. Ano. Já vám nemůžu podat ruku, protože bych asi spadl. Aha, tak mi podejte tu hůl aspoň. No. Já myslím, že teď bychom si mohli dát becherovku. Aha, to se zjevají celou rukou si tam tu hůl, jako toho panáka pošlete. Vy jste tak těsně před mrtvicí. To už jsem léta, ale becherovka to vždycky spraví. To jsem taky chtěl říct. Národní nápoj bude ode dneška platit od 12.00 s okamžitou platností. To bude magické oko. Tak. Žádná becherovka tady ty hnusí. Těch, jak jeříš na tom kajaku. Já jsem viděl, jak ti postavili na tom kajaku do té vody a ty si dělal jako, že pádluješ. Já vím, vole, že máš ochrnuté ruce, já jsem viděl, jak jeříš na lyžích, ty neumíš ani na sáních. Na co si hraješ, tebe už dávno lidi nepotřebujou. Rozumíš? Lidi potřebujou silné Česko. Jsem svým oponentům mohl vždycky říct jenom shut up. Jo. Protože já jsem vyhrál všechno. No a už je to za tebou, no už je to minulost. Tak vám to předávám. No, děkuju. Buďte prezidentem jo. Všech 10 milionů. Jo, tak asi, vole, když máme 10 milionů, tak nebudu asi 5, jak na Slovensku, ne? To jsme nějaká polozemě, jak Slováci. My jsme byli rozděleni čestně. Jo, já jsem jenom... Drž hubu, tebe až představím, až řeknu okrasa, přicházíš. Jo, a já mám písničku připravenou. To řekneš až na konci. Dobře, já chci říct pár stanovisek, pár pilířů naší demokracie. Já mám pravdu. Magické oko, národní nápoj, čevapčiči, národní jídlo, žádné takové to vepřoknedlo, zelo, tady ty masné omastky, potřebujeme silnou armádu, bez tukových jakoby podkožních tuků, bez těch ledvinek, nepotřebujeme nádory, máme přeplněné kapacity, my nepotřebujeme nádory, my potřebujeme pěkné ženy, které se třeba v jistém věku, v pubertě rozhodly, že ještě neví, jestli budou žena nebo kůň, jako moje žena. No a vyšlo z toho něco napůl, je to taková klisnička, moje žena je ozdoba hradu, vždycky, když bude svatý máj, já ji vždycky takhle za kalhotky pověsím do okna a ona bude mávat jo. A vy budete dělat pís všem. Tak. Chtěl jsem taky říct, zruším všechny pasy, jo, jak tady byl pan prezident, jak furt pasy, žádné pasy nebude. No mají přes hranice se bude jezdit bez pasů čistě na občanku. Jestli vám někdo řekne ty pasy, tata, tak nebudou. Tata, kam si dal ten Xbox, bo já to nemůžu najít. Máš ho ve vrchní komoře v kapličce, jo, tam budeš mít svůj pokoj. To je můj syn Jeňa, který je výborný kuželkář. Tuto chvíli zahodí na mistrovství světa v kuželkách. Chtěl jsem ještě říct, že diktátorský režim v mém podání bude něco jako Kim Jong-chan, nebo Ching Cheng, jak tam mají v tom východoevropském státě Maďarsko. Prostě Víčo Cheng a moje žena bude prostě vaše první dáma. Řekni něco.
Budo. Já mám připravenou písničku na uvítání našeho nového prezidenta. A někteří není, lidi tato, nevěří. Není tam ten Xbox. Tak řekni vrchní ochránce, máš tam ovčáčka, běž si s ním hrát. Já. Někteří lidi nevěří, že Vavara by zvítězil. Někteří lidi nevěří, že Vavara by zvítězil. Vavara je tady. Chceš dovolenou na Kanáru? Vol Vavaru. Pan Ovčáček se modlí. No tak ho přeruš a natáhni mu kalhoty, on se nemůže modlit jakoby od spodu dolů, jako nahatý, to nemůže dělat. To je v naší kapli. Trapný. No to je Ovčáček je trapný. Já jsem vám chtěla říct, že budou pedikury zadarmo, tak. Budou manikury zadarmo, tak. Budeme si chystat všichni na Vánoce, protože to, ty stresy, to se nedá vydržet. Tak. A všichni budeme líbat naše manžele, i kdyby nás byli. Tak, ještě jsem chtěl říct, že když se někdo s někým... To je furt. On mi nadává pan Ovčáček, že přijdu do pekla, si mu natáhnu kalhoty. Jo, tak mu řekni, že víš o jeho orientaci, všechno. I tamto? I všechno. I tamto? Jo, i to, co dělá tam s tím vrchním. Tak, teď já. Chtěl jsem ještě říct, že když se někdo bude chtít zasnoubit nebo potažmo i vzít a udělat tuto životní chybu, což se může stát, já to schvaluju, máme demokracii, protože já jsem pravda, já jsem slunce. Jak Ludvík 14, jo, já si nemám zlaté boty, ale mám pravdu. Jo. Drž hubu už. Jo, promiň. Ty nebudeš furt dělat, jo. Nebudeš mi furt přismrdávat, holčičko. Ty budeš hodně poslouchat moji diktaturu. Dobře. Jo? Dobře. Tak. Já budu všechno poslouchat Vavaru. A teď drž hubu. Dobře. Děkuju, lásko, to je moje láska. Chtěl jsem ještě říct, všechny ženy od 1.8. bez výhrad. Bez výjimek, narouz plnovou, aby byly co nejvíc podobné mojí ženě. A chtěl jsem ještě říct jednu věc, když se s někým seznámíte, budete se chtít milovat, každý bude povinně fasovat fotku s mým jako obličejem, s prezidentem a budete to mít na tom partnerovi. Takže když půjdete na koníčka, uvidíte Vavaríčka. Na koníčka Vavaríčka, jo? To je taková poezie. A heslo moje úplně nové, které ještě nikdy nikdo nevymyslel, všechno všem. Tak. Můžu žít domů? Jeníku, Jirka Ovčáček říká, že se mu zasekl joystick, pojď mu to vytáhnout, pojď. Uh-huh.